skočil do řeči. Ty rozhodně máš, proč se hněvat na přírodu? Vždyť tobě tíhou je i vrabec nejlehčí. Děl k němu. Věterek, když lehka stěží vodu, začneš se tetelit a třást a chvět a natolik se k zemi schýlíš, že chudinka si na pohled. To já se vypínám jak kapka sněho bílý, za slunce nemůže mým listím projít dál. I bouřím, vychřicím, já vždy se jen smál, tak hrdý jako král. Nic se mnou nepohne, ať jak chce, vítr duje. Když ty máš hroznou smršť, mě zefír profukuje. Kdybys tak aspoň rostl vedle mě, kde v kruhu širokém stín hýčkám pod větvemi, to před nepohodou bys neskláněl se k zemi. Vás příroda však nutí důsledně do ájolových vln se nořit při pobřeží. No ovšem, sebe mít jí na vás nezáleží. Jsi plný soucitu, řekl rákos odpověď. Můj život však není jen žal a mnoho pět. Mám z větru strach, ne kvůli sobě, ale já ohnu se a žiju dále. Mě žádná bouře nezlomí. To ty se spíše podle mě máš bát pohromy. Dořekl to rákos mírným hlasem. V tom povětří se zvířilo a z bouří vychřicí se přihnal akvilo. Dub sotva drží se a rákos ohýbá se a vítr řádí jako splašený. V tom ten, kdo k nebi čněl svou hlavou rosochatou a kdo opíral se v říši stínu patou, leží na zemi v očích zděšených.